Vzpomínám si, jak ten večer v Denveru vypadala světla v kanceláři. Jak zářila měkkou jantarovou barvou proti oknům, zatímco venku se sníh snášel do stran jako pomalá záclona. Právě jsem uzavřel největší zakázku své kariéry, kontrakt v hodnotě $2,4 milionu a můj tým už odjel domů slavit nadcházející svátky. Zůstal jsem pár minut vzadu, chtěl jsem klid, po roce, který mi taky připadal jako běh na běžícím pásu. Rychle jmenuji se Brooklyn, je mi 32 let, jsem senior account manažerka a posledních 8 let jsem věřila, že když budu dostatečně tvrdě pracovat, dostatečně vydělávat, dostatečně se starat, možná se na mě moje rodina konečně bude dívat tak, jak jsem se vždycky dívala já na ně, jako na někoho, koho stojí za to milovat, jako na někoho, koho stojí za to si udržet. Vzpomínám si, jak jsem si balil notebook a už jsem myslel na štědrovečerní večeři. Od svých 20 let jsem ji pořádala každý rok. Tradice, která začala jako malá a stala se povinností. O níž jsem nikdy nepochybovala, už jsem se natahovala pro kabát, když mi o hranu stolu zazvonil telefon. Téměř jsem ho ignorovala. V tomto ročním období zprávy nikdy nepolevovaly, vždycky někdo něco potřeboval, ale když jsem se podívala na displej, zarazil mě předmět zprávy. Stálo v něm, že tohle musíte vidět před Vánocemi. Žádný odesílatel nebyl uveden. Žádný náhled. Nic, co by mi bylo alespoň vzdáleně povědomé. Chvíli jsem tam stála v měkkém světle kanceláře a nebyla si jistá. Co si dělala, když si právě teď poslouchala tenhle příběh? Pro mě jsem v tu chvíli stále stál vedle své koje a v ruce držel telefon. V domnění, že noc skončí normálně, jsem netušila, že během několika vteřin se všechno, čemu jsem věřila o své rodině, o své roli v jejich životě, změní, jako když praská led pod nohama. Klepla jsem na e-mail a očekávala spam nebo chybnou adresu. Uvnitř nebyl žádný text, jen jediný videosoubor. Můj žaludek zareagoval dřív, než to stihla moje mysl. Když jsem stiskla tlačítko play, pod žebry se mi usadila zkroucená tíha, obrazovku zaplnil obývací pokoj domu v Auroře, toho, který jsem ještě pomáhala platit rodičům. Úhel kamery se mírně pohupoval, jako by to někdo nahrával a přitom předstíral, že to nedělá. Okamžitě jsem poznala nábytek, pohovku s prošívaným vzorem, kterou máma milovala, lehátko, které jsem koupila tátovi ke dni otců, příruční stolek, který jsem sama smontovala jednoho víkendu, když si stěžovali, že ten starý se naklání doleva. Byli tam všichni. Táta seděl opřený s drinkem v ruce, máma pohodlně usazená na opěradle gauče a moje mladší sestra, 27letá Laila, seděla se skříženýma nohama. Na koberci, jako by jí to tu patřilo, vypadali uvolněně, šťastně, jako rodina, která si užívá klidný společný večer. Večer, na který jsem nebyla pozvaná, pak promluvil táta, jeho hlas byl líný a pobavený. Je to náš pracovní kůň. Ozval se smích, opravdový smích, nezdvořilé pochechtávání, kterým mě častovali, když jsem se u nich zastavil po práci, přinesl nákup nebo zaplatil účet. Tohle byl nestřežený smích, takový, který zahřeje místnost, když pochází ze správného druhu lásky, až na to, že to nebyla láska. Byla to zábava na můj účet. Z toho, kým jsem pro ně byl, máma se naklonila a řekla něco, co Lilu přimělo vyprsknout smíchy. Zesílila jsem zvuk a uši mi naplnil tlukot vlastního srdce, když se ozval Lilin hlas, tichý, ale ostrý. Přála bych si, aby zmizela. Můj život by byl mnohem jednodušší. Vědma to říkala. Cítila jsem, jak mi něco sklouzlo v hrudi. Nepřímo zlomit, ale posunout se způsobem, který jsem nikdy předtím necítila. Kousky toho jsem už slyšela, Laila vždycky mluvila o energii a auře, o blokádách a projevech, ale slyšet jí říkat, že její život by byl jednodušší, kdybych zmizela, bylo něco jiného, něco, z čeho mi naskočila kůže na rukou. Podívala jsem se na video jednou, dvakrát. Po třetí. Pokaždé se mi mráz rozšířil o kousek dál po páteři.
Čekala jsem na okamžik, kdy někdo zasáhne a řekne dost. Čekala jsem, až máma řekne, že to už je moc, čekala jsem, až mě táta aspoň trochu obhájí. Ale neudělali to. Nechali tu chvíli prostě projít, jako by pro ně bylo běžné o mně mluvit. Takhle rozhlédla jsem se po svém malém bytě, ve kterém jsem žila, protože můj plat se roztahoval na příliš mnoho stran, viděla jsem holé stěny, které jsem se nikdy neobtěžovala vyzdobit, starý gauč, který jsem si slíbila vyměnit, hromadu zpožděných pochůzek, na kterých nikdy nezáleželo, protože potřeby mé rodiny byly vždy na prvním místě. Myslela jsem na $1850, které jsem každý měsíc platila na jejich hypotéku, na $540 na tátovu splátku za náklaďák, kterou jsem téměř 2 roky hradila. Na nekonečné převody $300 nebo $400 na Liliny rituály a obřady zaměřené na nápravu jejího života, energie nebo štěstí, najednou jsem pochopila, že jsem pro ně už dlouho nebyla dcerou. Byla jsem jen zdroj, užitek. Něčím, od čeho se očekává, že bude bez stížností plnit své úkoly. Posadila jsem se na okraj postele, v jedné ruce jsem stále držela kabát. Dech se mi stenčil. Měla jsem se rozbrečet. Měla jsem křičet. Ale místo toho se ve mně vzedmulo něco pevného. Něco, co jsem už léta necítila. To stačí. To slovo ze mě vyklouzlo dřív, než jsem ho stačila zastavit, sotva víc než šepot. Ale změnilo vzduch kolem mě. Usadilo se mi v kostech. Nebylo dramatické ani zoufalé. Byla to pravda. Čisté. Konečná, položila jsem telefon na noční stolek a sedla si úplně klidně. Tyhle Vánoce se nebudou řídit scénářem těch 12 předchozích. Nebudu nakupovat ingredience, péct šunku ani leštit příbory, které máma odmítala mít ručně. Nebudu stát v té samé kuchyni, míchat omáčky a předstírat, že je všechno v pořádku, zatímco si na nich bude moje rodina pochutnávat. Výhody mé práce ještě jsem přesně nevěděla, co budu dělat, jen to, že něco skončilo ve chvíli, kdy jsem se viděla jejich očima, toho pracovního koně, který měl bez protestů nést břemeno, se něco ve mně konečně vymanilo z postroje, který jsem nosila příliš dlouho, a poprvé od mého dospívání mi myšlenka na Vánoce nepřipadala těžká. Připadala mi otevřená, jako cesta, kterou jsem si nikdy nedovolila představit, táhnoucí se vpřed do života, který už nepatří nikomu jinému než mě. Dlouhou chvíli jsem seděla v tichu svého bytu a nechávala klid, aby se mi usadil v hrudi. Nic v místnosti se nezměnilo, ale ve mně se změnilo úplně všechno, zapnuté topení tiše cvaklo a naplnilo prostor tichým hučením. Měla jsem pocit, že se svět zastavil na tak dlouho, abych se mohla nadechnout. Znovu jsem sáhla po telefonu, ale tentokrát jsem si video nepřehrávala. Nepotřebovala jsem vidět jejich pobaveně skřivené tváře. Nepotřebovala jsem slyšet, jak mě táta nazývá pracovním koněm, ani jak se tomu máma směje BYL, a ta nejvtipnější věc, kterou za celý týden slyšela. Poklepal jsem na displej a přepnul ho do tichého režimu. Žádné vibrace, žádná upozornění, žádné zvonění dožadující se mé pozornosti. Jen ticho. Takové ticho, jaké jsem si už léta nedovolila. Vyčistila jsem si zuby a převlékla se do starého bavlněného svetru, který věkem změkl. Displej telefonu se rozsvítil právě ve chvíli, kdy jsem se vrátila do obývacího pokoje. Byl vidět, až když jsem ho zvedla, abych ho položila lícem dolů, počet hlasových schránek se už vyšplhal přes 5. V náhledu se ozval mámin hlas tím udýchaným tónem, který používala vždy, když cítila, že se jí něco vymyká z rukou. Brooklyn, musíme si projít seznam na vánoční večeři. Přestaň mě ignorovat. Pak se přímo pod ním navrstvila další zpráva. Zase volali z hypoteční společnosti. Prý máme zpoždění. Můžeš to prosím vyřídit ještě dnes? Vyřídit to, jako bych byla osobní asistentka, jako bych nepracovala 10 hodin denně. Abych udržela domácnost nad vodou, pak přišla textovka od táty. Žádná otázka ani pozdrav,
jen příkaz. Dneska vyřiď hypotéku a zkontroluj splátku za nákladák. Vyskočila. Tupý nárok v jeho slovech už neštípal tak jako dřív, tentokrát je něco ve mně prostě odmítalo vstřebat. Jakoby mi přes noc narostla nová vrstva kůže, znovu jsem položila telefon, opatrně a rozvážně. Vešla jsem do kuchyně a otočila kohoutkem. Voda tekla nejprve teplá, pak chladnější a nakonec studená, až to brnělo. Naplnila jsem si sklenici a držela ji mezi dlaněmi, aby mě chlad uzemnil. Pomalu jsem se napila a cítila, jak mi chlad putuje po krku a usazuje se v žaludku a rozptyluje mlhu, kterou jsem v sobě nosila příliš dlouho. Když jsem se vrátila do obývacího pokoje, telefon znovu zazvonil. Tentokrát to byla Laila. V náhledu se objevil jen úryvek hlasové zprávy. Moje energie je poslední dobou tak zablokovaná, a to kvůli tobě. To přece víš, ne, věštkyně mě varovala, zírala jsem na zprávu na obrazovce. Trochu ohromená, trochu nepřekvapená, Laila vždycky žila ve svém vlastním vesmíru, ve kterém se zodpovědnost rozpouštěla v záři duchovního žargonu, ale slyšet, jak mě obvinuje ze svého posledního neštěstí, mi připadalo jako poslední nitka. Lusknutí, odložila jsem telefon a přešla k oknu. Venku se den vrchýlil k noci. Ulice dole se třpytila zimními světly a dopravou, světla reflektorů prořezávala studený vzduch. Lidé, kteří se neutápěli v povinnostech, nejspíš mířili domů do teplých kuchyní a k dětem čekajícím v pyžamech, což byl život, který se mi nikdy nepodařilo vybudovat, protože ten můj jsem vždycky strávila záplatováním cizího. Opřela jsem si čelo o sklo a ucítila slabý chlad. Můj dech zamlžil malý kruh, který zmizel stejně rychle, jako se vytvořil. Najednou mě napadlo, jak malý se můj svět stal. Jak je úzký. Jak je tichý ve všech špatných směrech, když telefon zazvonil po třetí. Málem jsem se té neodbytnosti zasmála. Vrátila jsem se k pohovce a ze zvyku se podívala na displej. Byla to zpráva od Ellie, sousedky, která bydlela na konci chodby, byla starší, milá, z těch žen, které u sebe v kabelce vždycky nosily kapesníky a mátové bonbony. Její zpráva byla krátká. Tvoje máma stála před tvými dveřmi skoro 20 minut. Vypadala rozrušeně. Je všechno v pořádku. Zaplavil mě zvláštní pocit odstupu, jako bych četla o životě někoho jiného, jako by ten okamžik patřil nějaké mé verzi, která právě vystoupila ze scény. Odepsala jsem prosté děkuji a nic víc, žádné vysvětlení, žádná omluva. Nebyla jsem připravená vrátit se do role, kterou mi přidělili. Do mého bytu se vrátilo ticho. Známé a přece změněné. Už to nebylo ticho vyčerpání. Bylo to ticho před pohybem. Než jsem se rozhodla, sedla jsem si ke svému malému kuchyňskému stolu, nadechla se a otevřela bankovní aplikaci. Ruce jsem měla klidné, když jsem procházela jednotlivé sekce. Hesla byla stará, známá, taková, která jsem si vytvořila, když jsem věřila, že chránit všechny ostatní znamená chránit sebe. Ale svět se změnil. Nebo jsem se možná konečně změnila já, otevřela jsem nastavení a všechna je jedno po druhém resetovala a vytvořila nové kombinace, které nikdo kromě mě nikdy nebude znát. E-mail. Banka. Pojišťovna, Amazon, komunální služby, všechny účty, na které se léta tiše spoléhaly, pak jsem zapnul dvoufaktorové ověřování a sledoval ověřovací kódy. Přicházely jako tichá malá bouře, každé další dveře se za mnou zavíraly. Když každý kód prošel, následoval ho jemný puls úlevy, ne triumf, ne vztek, jen úleva. Jemné znovu získání něčeho, co jsem nikdy neměl pustit, tíha v mé hrudi se vytratila. Neúplně, ale natolik, že jsem v sobě ucítil první šepot prostoru. Prostoru, o kterém jsem nevěděla, že ho potřebuji. Otevřela jsem webové stránky svého bytového komplexu a vyplnila žádost o údržbu. Chtělo to nějaký důvod. Napsala jsem jednoduše o obavách o bezpečnost a požádala o výměnu zámku do konce dne. Správce budovy odpověděl během několika minut a potvrdil,
že odpoledne přijede technik, proklouzlo mi zaměstnání, ne takové, které vzniklo vyřešením problému pro někoho jiného, ale takové, které vzniklo tím, že jsem si vybral sám. Cítil jsem se cizí a zároveň důvěrně známý, telefon se mi znovu rozsvítil. Hlasová schránka číslo 12. Pak 13. Pak 14. Máma střídavě horečně plánovala Vánoce a nadávala mi, že to neberu. Táta dál posílal Kurtovi požadavky, Laila zanechala dlouhý, rozvláčný vzkaz o své zablokované auře a o tom, jak mě potřebuje poslat, na další sezení se svým médiem. Bylo to teprve asi 12 hodin, co jsem se odmlčela. Přesto pro ně moje mlčení už bylo mimořádnou událostí, na mé okamžité reakci závisely natolik, že jakékoliv zpoždění pociťovali jako zradu. Myslela jsem si, že jsem díky tomu důležitá. Teď jsem viděl, že jsem tím užitečný, zapnula jsem konvici a nechala se uklidnit zvukem. Vzduch byl slabě cítit mátou ze svíčky, kterou jsem zapálila na začátku týdne. Zatímco tekla voda, opřela jsem se o pult a nechala se unášet myšlenkami. Nepamatovala jsem si, kdy jsem naposledy strávila dovolenou tak, jak jsem chtěla. Každé Vánoce byly představením. Takové, kdy jsem hrála spolehlivou dceru, citové lepidlo, finanční záchrannou brzdu. Letos to mělo být stejné, další večeře, kterou jsem uvařila, další večer předstírání, že je všechno v pořádku. Ale video mi ukázalo, co se skrývá pod povrchem. A jakmile jednou uvidíte pravdu, už ji nemůžete nevidět, konvice tiše zapískala. Uvařila jsem si čaj a odnesla ho na pohovku. Šoulila jsem se pod deku. Ne proto, abych se schovala, ale abych se usadila s pocitem, který jsem zpočátku nepoznávala. Svoboda. Bylo ticho. Opatrná. Ale byla tam, jako další jsem zvedl svůj notebook, známá váha mě uzemnila. Otevřela jsem cestovní web a do vyhledávacího řádku zadala Denver, Lake Tahoe. Vždycky jsem snila o tom, že strávím zimu někde v klidu. Stejné požadavky, okamžitě se objevily letenky. Jeden, který odlétal druhý den ráno v 9 hodin 20 minut. Další v poledne. Další v podvečer. Mé oči se zastavily na tom nejčasnějším, ranní let znamenal odlet dříve, než si někdo plně uvědomí, že jsem se dostal z jejich dosahu. Klikla jsem na něj. Ruce se mi netřásly. Vybral jsem si místo u okénka a bez váhání za něj zaplatil, na hrudi se mi rozlil květ hřejivého dechu. Nezrovna radost, ale něco blízkého. Něco jako znovu získání té části mého já, která utichla. Pomalu jsem se posadila, usrkávala čaj a cítila, jak mi pára zahřívá obličej, moje tělo zareagovalo dřív, než to dohnala moje mysl, tohle bylo ono. Odcházela jsem. Nenavždy. Ne s dramatickou razancí, ale s rozhodnutím, které bylo tiché, silné a opožděné, odejdu dřív. Než se vůbec dozvědí, že nepřijdu na štědrovečerní večeři, odejdu dřív, než si další hlasová schránka vyžádá víc, odejdu dřív, než vstoupím do dalšího roku se stejnou tíhou, která mě už skoro vyčerpala. Telefon mi znovu zazvonil, ale já se na něj nepodívala. Místo toho jsem zavřela notebook a opřela se rukou o opěradlo pohovky a cítila, jak se mi sklidňuje tep. Hluk mého života mi připadal vzdálený, jako by někdo konečně stlumil hlasitost. Zítra budu sedět v letadle letícím nad horami a mířit na místo, kde ode mě nikdo nic nečeká. Na místo, kde bych si mohla sednout sama se sebou a přijít na to, co bude dál. Nikomu jsem nedlužil vysvětlení za to, že jsem se rozhodl pro mír. Už ne, technik mi zaklepal na dveře krátce po 8. večer. Dovnitř vstoupil mladý muž s laskavýma očima a opaskem s nářadím, zatímco pracoval na zámku, odstraňoval starý a montoval nový, stála jsem opodál a poslouchala cvakání a otáčení. Každý zvuk mi připadal jako uzavření jedné kapitoly. I když jsem zatím nedokázala slovy vyjádřit, jaká bude ta další, utáhl poslední šroubek a podal mi novou sadu klíčů. Poděkoval jsem mu,
a když odešel, chodba opět stichla. Můj byt mi teď připadal jiný, bezpečnější, víc můj, v e-mailu jsem měla potvrzení o odletu. Můj kufr stál připravený ve skříni a všechny zprávy od rodiny ležely na mém telefonu bez odpovědi. Znovu jsem přistoupila k oknu a zadívala se na světla města. Záře panoramatu se třpytila v chladném vzduchu a tiše mi připomínala, že svět je větší než malá krabice, ve které jsem byla tak dlouho uvězněná. Něco se ve mně konečně uklidnilo. Příštího rána v 9:20 jsem se měl ocitnout někde ve vzduchu mezi Denverem a jezerem Tahou a nechat za sebou život, který mě příliš dlouho poutal. A tentokrát jsem se nebála ticha. Byl jsem na něj připravený. Příštího rána v 9:20 jsem měl být někde ve vzduchu mezi Denverem a jezerem Tahou a opustit život, který mě příliš dlouho poutal. Ale než jsem mohl zmizet, musel jsem pochopit jednu věc, potřeboval jsem vědět, kdo to video natočil a proč se ke mně dostalo právě tuhle noc. Probudil jsem se brzy, dlouho předtím, než se nad městem objevilo slunce. Uvařila jsem si kávu, posadila se k malému kuchyňskému stolu a zadívala se na tiché parkoviště pod sebou. Svět mi připadal jiný, jako bych vystoupila z rozjetého vlaku a všechno se stále řítilo kolem, led byl zamluvený, zavazadla jsem měla spola zbalená, a přesto mi v hlavě neustále kroužila jedna otázka. Kdo to poslal? A co se mi snažili říct? V 8:30 jsem poslala zprávu jedinému člověku, který by mohl znát pravdu, někomu, koho jsem sotva znala, ale kdo byl v tom domě dostkrát na to, aby byl svědkem kousků mé rodiny, které jsem nikdy neviděla. Marina Faulknerová. Napsala jsem jí krátkou zprávu s dotazem, zda bychom se mohli sejít na kávu v centru města. Odpověděla během několika minut a navrhla mi malý podnik na Larimer Street, který otevíral brzy a kde byl obvykle klid. Osprchovala jsem se, oblékla si džíny a teplý svetr a vyrazila do chladného denverského rána. Vzduch mě při cestě z garáží štípal do tváří, ale chlad mi pomáhal udržet pozornost. Netušila jsem, co mi Marina řekne. Věděla jsem jen, že to musím slyšet. V kavárně bylo teplo a voněla tam skořice a tmavá praženice. Už tam seděla kousek od zadního stolu, ruce měla obtočené kolem hrnku a tmavé vlasy jí padaly přes jedno rameno. Když mě uviděla, lehce mi zamávala a opatrně se usmála. Takový, jaký věnujete někomu, koho jste párkrát potkali, ale nikdy jste ho doopravdy nepoznali. Vklouzl jsem na místo naproti ní. Několik vteřin jsme se na sebe jen dívali a oba se snažili překlenout propast mezi zdvořilostí a upřímností. Promluvila první, hlas měla tišší, než jsem si pamatoval. Došlo mi, že si viděla to video. Přikývl jsem a prsty se mi sevřely kolem šálku. Poslal si ho? Okamžitě zavrtěla hlavou. Ne. Ale nahrála jsem si to. Na okamžik jsem se nemohl nadechnout. I když to část mého já tušila, když jsem ji slyšela, jak to říká, cítila jsem se, jako by se mi v hrudi stáhla struna. Zeptala jsem se jí proč a ona dlouze vydechla, jako by to zadržovala celé měsíce. Před 2 lety mě Laila zatáhla k nějakému energetickému léčiteli. Říkala, že potřebuje pomoc, protože její aura je těžká. Marina jemně vykulila oči, neposměšně, ale unaveně uznale. Byl to výraz, který mi napovídal, že si tímhle prošla víc než jednou. Léčitelka jí řekla, že jí někdo v životě blokuje cestu, tlumí její světlo, brání jí v úspěchu, a Laila byla posedlá myšlenkou, že si to ty. Opřela jsem se a nechala slova doznít. Znělo to směšně a přesto bolestně povědomně. Laila vždycky věřila, že se její život změní, když najde toho pravého. Říct jí to, co chtěla slyšet. Obvinovala mě, řekla jsem tiše. Marina přikývla. Neustále o tom mluvila. Od hloupých poznámek to přešlo k něčemu temnějšímu. Jako by tě potřebovala odstranit z cesty, aby její život mohl konečně začít. Projelo mnou malé zachvění. Nepřímo strach, ale chladné poznání něčeho, co jsem příliš dlouho ignoroval. Zeptala jsem se jí, jak k té nahrávce došlo, složila ruce před sebe a mluvila opatrně,
jako by si v duchu přehrávala každý záběr. Odešla jsem na záchod. Když jsem vyšla, všichni si povídali v obývacím pokoji. Cože, zeptala jsem se. Tvůj táta, tvoje máma, Laila. A smáli se tak, jak jsem je ještě nikdy neslyšela. Nebyl to však vtip. Bylo to zlé. Bylo to cílené. A bylo to pro ně snadné, její hlas změkl. Bez přemýšlení jsem vytáhl telefon. Asi jsem potřeboval důkaz, že to bylo tak kruté, jak to znělo, díval jsem se na ní a snažil se představit si ten večer jejíma očima. Teplo rodinné sešlosti, světlo lamp, drobný šum nenucené konverzace a pak krutost. Bylo to řečeno tak nenuceně, až mi to připadalo nacvičené. Udělala si správnou věc, zamumlala jsem, i když mě z části bolelo vědomí. Že pravda přišla od cizího člověka, a ne od někoho z mé rodiny. Ale já jsem to neposlala, dodala rychle. Přísahám, že tam tu noc bylo ještě pár dalších lidí. Přátelé tvých rodičů. Kdokoliv mě mohl vidět, jak to nahrávám. Kdokoliv si mohl pořídit kopii. Nikomu jsem to neukázala. Podíval jsem se na své ruce a vstřebával její slova. Někdo jiný. Někdo v té místnosti, kdo viděl, jak mě moje rodina svým smíchem trhá na kusy. Někdo, kdo to viděl a rozhodl se mi v tichosti poslat pravdu. Myslíš, že mi chtěli pomoct? Zeptala jsem se, Marina zaváhala. Možná. Nebo možná jen chtěli, abys věděla, s čím máš tu čest. Možná si mysleli, že si zasloužíš upřímnost, i když to bolí, cítila jsem, jak se ve mně zase něco pohnulo, stejně jako když jsem se na to video dívala poprvé. Kousek skládačky zapadl na své místo, Marina se mírně naklonila dopředu. Brooklyne, jestli o tobě takhle mluvili, když jsi ještě nebyl v domě, představ si, co říkali posledních 8 let. Představ si, jak tě doopravdy vidí. Její slova byla jemná, ale dopadla se silou pravdy. 8 let bankovních převodů, vánočních večeří, mimořádných plateb, dlouhých nocí, kdy řešili své problémy. 8 let víry, že láska znamená nést každé břemeno, pomalu jsem se nadechla a nechala bolest rozšířit a pak změnit tvar. Už mi nepřipadala jako rána. Připadalo mi to jako jasnost. Jasnost, jaká nastane, jen když vám někdo nastaví zrcadlo té části života, na kterou se odmítáte podívat. Marina mě pozorně sledovala. Viděl jsem, že čeká, možná se obává, že toho řekla příliš mnoho, ale zavrtěl jsem hlavou a věnoval jí slabý, unavený úsměv. Děkuji. Nic z toho si mi nemusela říkat. Zvedla hrnek a její výraz změkl. Možná ne. Ale napadlo mě, že by někdo měl. Seděli jsme tam ještě několik minut a nemluvili o ničem konkrétním, o počasí, o práci, o tom, jak je město před svátky klidné, ale pod tím vším se skrývalo něco nevysloveného, poznání. Že základy mého života praskly a že mi někdo jiný pomohl podívat se na tu zlomovou linii, místo abych předstíral, že tam není, když jsem se konečně zvedl k odchodu. Marina se lehce dotkla mé paže. Ať už se rozhodneš pro cokoliv dalšího, ujisti se, že je to pro tebe. Přikývla jsem a cítila, jak se pravda jejich slov usadila hluboko, když jsem vyšla zpátky do chladného rána. Vítr se prohnal ulicí a odnesl poslední zbytky váhání. Předrvávalo ve mně, přitáhla jsem si kabát těsněji k tělu a dala se do chůze, přičemž mě v hloubi mysli už čekal ranní led. Někde mezi hukotem města a vzdálenými horami jsem pocítil první skutečný posun svobody, tiché pochopení, že další krok je na mě a na nikom jiném. Na displeji telefonu, který jsem držela v ruce, se třpytilo ranní světlo. Vzduch kolem mě byl svěží. Dlouze jsem se nadechla, nechala jsem chlad, aby se mi vpálil do plic, a pak jsem pomalu vydechla, prsty jsem měla klidné, skoro až příliš klidné, vzhledem k tomu, co jsem včera večer udělala. Možná to bylo první znamení, že se ve mně něco nadobro změnilo. Začala jsem kráčet k autu s klidem, který mi připadal téměř neskutečný.
Pravda byla nepříjemná, ale zároveň osvobozující. A jakmile jednou uvidíte pravdu, už ji nemůžete nevidět. Další kroky ke mně přicházely s jasností, jakou jsem už léta nepocítila. Dokonce i zvuk mých bot křupajících o tenkou vrstvu sněhu vystupoval pod zvláštním druhem klidu, jako by svět už věděl, že za sebou něco nechávám, a chtěl mi cestu zjemnit. Odemkl jsem auto, vklouzl dovnitř a nechal si topením zahřát ruce. Když jsem vyjížděla z parkoviště, motor hučel a tíha hlasů mé rodiny s každým dalším blokem ustupovala. Cestou jsem zavolala do cateringové společnosti, která připravovala štědrovečerní večeři, kterou jsem si ze zvyku objednávala každý rok, stejnou pomazánku za $780, kterou jsem posílala do domu rodičů každý prosinec už víc než 10 let, protože se ode mě očekávalo, že budu plnit roli dcery, která všechno usnadní, všechno zkrášlí, všechno umožní, odpověděla mi žena, veselá a rozářená, a popřála mi krásné svátky. Její hlas byl jemný, neuspěchaný, nenesl v sobě nic z oprávněného ostří, které moje rodina používala, kdykoliv mě o něco požádala. Zachovala jsem vyrovnaný tón, když jsem řekla, že potřebuji udělat změnu v dodávce umístění. Zeptala se, kam to chci poslat místo ní, a já jí řekl, že na požární stanici číslo 12 na Monroe Street. Na její straně se rozhostilo ticho, takové, které bylo naplněno spíše překvapenou vřelostí než podezřením. Řekla, že kapitán Ross a jeho tým budou nadšeni. Řekl jsem jí, že doufám, že se jim to bude líbit. Důvod jsem nenabídl a ona se naštěstí neptala. Když mi popřála šťastnou dovolenou, něco v mé hrudi změklo. Bylo to ten den poprvé, co se mnou někdo promluvil bez očekávání, bez potřeby, bez zbraní, jen prostá laskavost, která vplouvala do mého světa jako malý dárek. Zbytek cesty domů jsem poprvé od otevření anonymního videa jela se sevřenou čelistí. Když jsem zaparkovala a šla ke svému domu, zimní slunce už bylo nízko a zbarvovalo všechno do jemné jantarové barvy. Uvnitř mého bytu mě přivítalo ticho jako starý přítel. Zula jsem si boty, pověsila kabát, pak jsem si sedla k notebooku a otevřela bankovní panel. Čísla na obrazovce na mě zírala, jako by patřila někomu jinému. Celé roky mi výplata proudila přímo do tuctu různých míst, z nichž žádné nebylo moje. Už je to tak dlouho, co jsem se podívala na své peníze, aniž bych si okamžitě spočítala, jaký jejich účet je třeba uhradit příště. Proklikávala jsem jednotlivé automatické platby a jednu po druhé je rušila. Splátka hypotéky ve výši $1850, kterou jsem za rodiče hradila už téměř 8 let. Pryč splátka $540 za nablýskaný pick-up, o kterém táta tvrdil, že je nezbytný pro jeho identitu. Pryč měsíční platba $110 za benzín na stejný nákladák. Pryč každý převod na Lilu za její energetické očisty, reset aury, duchovní vyladění a psychické konzultace. Pryč během několika vteřin. Všechno to zmizelo s malými potvrzujícími zprávami bez emocí. Můj kurzor se ze zvyku zastavil nad každou z nich a čekal, až se zvedne pocit viny a zastaví mě. Nic se nestalo. Ne pocit viny. Ani strach, dokonce ani váhání, jen úleva, stálá a hřejivá, jako když mi z ramen sklouzne provaz. Jakmile zmizela poslední automatická platba, můj telefon prudce zabzučel o polštář pohovky. Mami. Pak Laila. Pak znovu máma, jako by mě pouhá vytrvalost mohla vtáhnout zpátky do role, ze které mě odmítala vidět vystoupit. Nechala jsem ho zvonit a sledovala, jak jejich jména blikají a mizí. Objevila se nová hlasová zpráva od mámy, a i když jsem si ji nepustila hned, už jsem znala kadenci. Nejdřív rozhořčení, pak panika, pak pocit viny. Její hlas zněl hutně a dramaticky. Obvinovala mě, že jsem zničila Vánoce, říkala, že neví, jak budou pořádat večeři bez mé pomoci, plakala, jak budou sousedé mluvit. Další hlasová zpráva přišla od Lily, která zněla spíš naštvaně než ustaraně. V jejím hlase se nesl onen vzdušný, podrážděný tón, který používala vždy,
když se život odmítal podřídit jejím duchovním očekáváním. Trvala na tom, že moje mlčení narušuje její energetickou stabilitu, že ji její médium před mým temným posunem varovalo už před několika týdny, a pak zavolal táta. Nikdy nenechával hlasové zprávy. Prostě volal znovu a znovu, jeho hovory se vršily do tiché tlakové věže. Jeho vzkazy nikdy nebyly otázky, jen příkazy čekající na poslušnost. Nechala jsem telefon tiše ležet na polštáři vedle sebe. Ticho, které následovalo, bylo šokující svou jemností. Místo abych se zapojila, otevřela jsem nastavení zabezpečení a aktualizovala všechna hesla spojená s mým životem. Nešlo jen o drobnou změnu, ale o kompletní přestavbu. Nové přihlašovací údaje k e-mailu. Nové bankovní přihlašovací údaje. Nové ověřovací kódy. Zapnuté dvoufaktorové ověřování u každého účtu. Vrstvy ochrany, které jsem si nikdy nedovolil vytvořit, celé roky jsem nechával otevřené dveře, aby mohly projít, kdykoliv se jim zachce a zalíbí. Teď se ty dveře zavíraly a jemně zapadaly na své místo. Kolem poledne jsem vešel do kanceláře, abych dokončil poslední povinnost. V budově panovalo ticho, jaké v kancelářích často bývá den před svátky. Lidé už jsou doma s rodinami nebo se chystají na odlet či spěchají dokončit uzávěrky. Pohyboval jsem se po chodbách s pocitem lehkosti, mé kroky nebyly zatížené, zamířil jsem rovnou do kanceláře v rohu, kde si Nate Caro, náš provozní ředitel, prohlížel zprávy. Když jsem zaklepala, zvedl oči s vřelým, překvapeným výrazem. Procline, je všechno v pořádku. Jeho zájem byl jemný, nevtíravý, přikývl jsem. Potřebuju si vzít volno. 2 týdny. Pokud možno od zítřka. Kate se opřel a zkoumal mě tím svým odměřeným způsobem. Právě jsem uzavřela největší zakázku společnosti za čtvrtletí, obchod za $2,4 milionu, který mě vyzdvihl. Znal mou pracovní morálku. Věděl, že nedělám impulzivní požadavky, po chvíli řekl, že to okamžitě schválí. Nevyzvídal ani nehledal vysvětlení v mé tváři. Prostě věřil, že znám své hranice a respektuju je. Kdybys něco potřebovala, dej mi vědět, řekl. Taková jednoduchá věta, taková normální, ale pro někoho, kdo strávil roky tím, že se s ním mluvilo jen tehdy, když někdo něco chtěl. Ta nabídka mi připadala cizí a něžná zároveň. Úcta. Už je to tak dlouho, co jsem jí cítila, že jsem skoro zapomněla, jak mě uzemňuje. Poděkovala jsem mu a odešla, s každým krokem se zvedajíc jen o trochu víc, než jsem se vrátila domů. Odpolední slunce kleslo nízko a zbarvilo sníh venku do jemné zlatavě růžové. Vytáhla jsem ze skříně kufr, stejný námořnický, jaký jsem používala na pracovní cesty. A začala metodicky skládat oblečení, teplé svetry. Silné ponožky. Džíny. Pohodlné boty. Šálu, kterou jsem skoro nenosila, protože jsem každou zimu měla příliš mnoho práce s tím, abych se trmácela mezi naléhavými rodinnými záležitostmi a užívala si zimy. Každý kousek, který jsem složila, mi připadal jako prohlášení, každých pár minut se mi znovu rozsvítil telefon. Máma pláče. Táta požadoval, abych to zvedla. Laila mě obvinila, že sabotuju její auru. Jejich zprávy se vršily jako cihly na dveře, o kterých jsem už dávno rozhodla. Zůstaň zavřená, v jednu chvíli telefon zavibroval tak silně, že sklouzl o centimetr po gauči. Ignorovala jsem to, zapnula jsem si kufr a postavila ho vedle dveří. Pak jsem se rozhlédla po malém bytě, který byl mým útočištěm i pastí. Opotřebovaný nábytek jsem nikdy nevyměnila, protože se vždycky objevilo něco jiného, stěny jsem nikdy nezdobila, protože mi připadaly dočasné, i když jsem v nich žila už léta. Nový zámek, nedávno nainstalovaný, se v blednoucím světle lehce leskl a připomínal mi, že bezpečí je teď něco, co si mohu vybrat, něco, na co čekám. Na obrazovce se mi objevila ještě jedna zpráva, ale ignorovala jsem ji. Vypnul jsem telefon úplně a sledoval,
jak displej mizí do černa. Styl plný úlevy, plný prostoru, plný možností. Usadil se mi hluboko v kostech, když slunce konečně sklouzlo za denverské panorama, zhasla jsem světla, posunula držadlo kufru nahoru a vyšla na chodbu. Cvaknutí zámku za mnou bylo konečné, ale netěžké, spíš jako zavírání obálky knihy, kterou jsem byla nucena číst příliš dlouho. Přitáhla jsem si kabát pevněji a vykročila k výtahu, na chodbě bylo šero, ticho. Takovéto ticho, které přichází těsně předtím, než se rozpoutá bouře nebo začne svítat, za necelých 12 hodin budu sedět v letadle a opustím Denver dřív, než moje rodina pochopí, že už nejsem v dosahu. Dveře výtahu se s tichým zazvoněním otevřely a já vstoupila dovnitř. Vzduch byl chladný. Osvětlení slabé, sledovala jsem klesající čísla, jak mě výtah snáší patro po patru, a něco se ve mně uvolnilo. Rozvíjel se uzel, rozpouštěla se tíha, usazovala se pravda, poprvé ve svém dospělém životě jsem opouštěl nějaké místo, aniž bych se ohlédl. A necítil jsem se ztracený. Cítil jsem se nalezený, další ráno přišlo brzy. Cestu na letiště si skoro nepamatuji, jen temné ulice a malé kaluže světla z pouličních lamp, klouzající po kapotě auta spolujízdy. V terminálu jsem se pohybovala na autopilota, kontrolovala jsem si zavazadlo, procházela bezpečnostní kontrolou, hledala svůj gate, byl to zvláštní pocit, cestovat kvůli sobě, a ne kvůli práci nebo nějaké rodině. Pohotovost. Žádný laptop plný prezentačních slajdů, žádný seznam pochůzek pro mámu přilepený na skřínce. Jen já a malý kufr, když se letadlo vzneslo, Denver pod námi zahalily měkké mraky. Oválným oknem jsem pozorovala vzdalující se město a pocítila první ticho. Výdech po dlouhé době, nebylo nic. Kvůli čemu by mě tady nahoře mohli zavolat, nic, co by mohli požadovat, abych z výšky 30 000 stop nad nimi napravil. Na zemi let do Rena byl krátký a hladký. Odtud se raketoplán vinul vzhůru k jezeru Tahou, kolem vysokých borovic poprášených sněhem a strmých skalnatých svahů. Vzduch vypadal nějak čistší, lehčí, když raketoplán konečně zabočil na dlouhou příjezdovou cestu k Summit Crest Lodge, zatajil se mi dech. Chata stála na vyvýšenině s výhledem na jezero, její fasáda z tmavého dřeva a kamene byla poseta teplými okny, z komína se valil kouř a v prosklených dveřích se odrážela zasněžená krajina jako na obraze. Vystoupila jsem z raketoplánu a zasáhl mě ostrý studený vzduch a jemné ticho, které nastává, když sníh pohltí všechny obvyklé zvuky. Žádné sirény, žádný provoz. Jen vzdálené volání ptáků a tlumené křupání mých bot. Uvnitř haly bylo samé leštěné dřevo a vysoké stropy, ve velkém kamenném krbu hořel oheň, žena na recepci mě přivítala s upřímným úsměvem a použila mé jméno. Kdyby to znamenalo něco víc než bankovní účet. Všichni se na mě usmáli. Když mi předala kartu od pokoje a mapu chaty, cítila jsem se skoro provinile, jako bych se vplížila do života určeného někomu jinému. Můj pokoj měl výhled na jezero. Velkým oknem jsem viděla rozprostírající se vodu, tmavě modrou šeť pod bledou oblohou, orámovanou zasněženými stromy. Odložila jsem kufr a posadila se na okraj postele, aby moje tělo zaregistrovalo, že jsem tady. Ne v Auroře. Ne v Denveru. Tady. Jen já, teprve pak jsem znovu zapnula telefon. Rozsvítila se na něm smršť oznámení. Hlasová schránka za hlasovou schránkou. Jedna zpráva za druhou. Už jen z toho čísla by se mi kdysi sevřel žaludek. Teď jsem tu záplavu sledovala s podivným odstupem, neposlouchal jsem je všechny. Dost na to, abych pochopil jejich rytmus, nejdřív mámin hlas, ostrý a spanikařený. Vynadala mi, že neodpovídám, a pak rychle sklouzla k prosbě, říkala, že obchody s potravinami budou přeplněné a že potřebuje dokončit seznam vánočních večeří. Připomněla mi, jak moc si rodina zakládá na mých organizačních schopnostech, následovala další zpráva o tom, že jí opět volá hypoteční společnost, že nerozumí jejich oznámením. Lilina hlasová zpráva měla jiný tón. Otrávenost,
podbarvená dramatičností. Stěžovala si, že moje mlčení kazí energii v domácnosti, že se celá domácnost cítí vyvedená z rovnováhy, protože jsem sobecká, říkala, že ji jasnovidec varoval, že se možná budu bránit svému osudu, ale že potřebuje, abych spolupracovala kvůli nám oběma. Tohle jsem si poslechla 2krát a žasla jsem, jak pečlivě příběh přetvořila, v její mysli byly mé hranice útokem na její duchovno, tátovy zprávy byly krátké a chladné. Žádné otázky na to, kde jsem. Žádný zájem. Alespoň ne taková, kterou jsem poznala jako starost. Jen požadavek. Abych zavolala do banky. Zavolat do hypoteční společnosti. Napravit splátku za nákladák. Opravit komunální služby, v jeho hlase se nesla stejná autorita, jakou používal, když jsem jako teenager žádal o klíčky od auta, jako by moje dospělost byla půjčená a vždycky mohla být odvolána. Položila jsem telefon na noční stolek a přešla k oknu. Venku se po cestičce, která se stáčela k jezeru, procházelo několik lidí, zachumlaných do tlustých kabátů a pletených čepic. Pozorovala jsem jejich pomalé, lehké kroky a uvědomila si, že poprvé po dlouhé době bych si mohla vybrat, že se budu pohybovat také takovým tempem. Na hrudi mi nesvíral žádný známý železný pásek, žádný vzrůstající pocit viny, který by mi říkal, abych zvedla telefon, žádný panický hlas v mé hlavě, který by mi vyjmenovával všechny věci, které by se beze mě zhroutily. Místo toho tu byl jen klidný, vyrovnaný pocit, skoro jako bych poprvé stála na vlastních nohou. Převlékla jsem se do teplejšího oblečení. Omotala si kolem krku šálu a vyrazila ven. Chlad mě udeřil do tváře čistým způsobem, ne jako kousavý vítr, který bičoval mezi denverskými kancelářskými budovami. Tahle zima vás probudila, ale nepotrestala. Sníh na cestě mi pod botami jemně křupal, když jsem sestupovala k vodě. Jezero Tahou má v zimě jakýsi klid, který nepůsobí prázdně. Voda se hýbe, ale pomalu, vlní se v drobných vlnkách, které zachycují světlo. Stromy stojí jako strážci, vysoké a tiché. Procházel jsem se po břehu, poslouchal jemné šplouchání vody o sníh a skály a cítil, jak se mi začínají rozplétat myšlenky. 8 let se můj život řídil potřebami všech ostatních. Každou výplatu jsem si v hlavě rozdělila ještě předtím, než dorazila nejdřív hypotéka, potom splátka za nákladák, na 3. místě máminu kreditní kartu a někde uprostřed Lilinu poslední krizi. Nepamatovala jsem si, kdy jsem naposledy usedla k jídlu, které jsem si uvařila jen tak pro radost, nebo šla na procházku. Aniž bych s sebou nosila telefon jako vodítko. Na okraji jezera jsem se zastavila a nechala chlad proniknout skrz rukavice, což mě uzemnilo. Myslela jsem na to video, na Marininy unavené oči, když mi vyprávěla, co slyšela, na to, jak se moje rodina smála, nejen na obsah jejich slov, ale i na tu pohodu, na tu lehkost. Jako bych nebyl člověk, ale postava v příběhu, který jim patřil. Stála jsem tam tak dlouho, až mi znecitlivěly konečky prstů, než jsem se otočila zpátky k chatě. Uvnitř se právě otevírala jídelna k večeři. Zabrala jsem si stůl u okna a objednala si jednoduché jídlo, lososa s pečenou zeleninou a sklenku bílého vína. Žádný spěch. Nikdo nevolal mé jméno z vedlejší místnosti, žádný časovač, který by odbíjel další jídlo ve složitém svátečním menu. Když jsem si vzal první sousto, uvědomil jsem si, jak neobvyklý je to pocit, jíst pomalu. Ochutnávat jídlo, místo abych ho vdechovala mezi úkoly, bylo v tom něco téměř intimního. Věnovat pozornost vlastnímu hladu. Později jsem si v pokoji otevřela notebook, abych zkontrolovala pracovní e-mail. Zpráva od Chloe Brantové se nacházela blízko vrcholu schránky. Byla to nová členka obchodního týmu, ambiciózní a dychtivá, a stínovala mě při několika telefonátech. Její e-mail byl zdvořilý, ale trochu znepokojivý. Nebyla si jistá, jak se vypořádat s určitou námitkou klienta u účtu, který jsem právě uzavřela, a chtěla znát můj názor. Bez přemýšlení jsem začal psát odpověď. Vyložil jsem přístup, který bych zvolil, jazyk, který by mohl klienta uklidnit, aniž bych přehnaně sliboval.
přistihl jsem se, že vysvětluji nejen taktiku, ale i důvody, které za ní stojí, aby se cítila vybavená a nezávislá. Když jsem stiskl tlačítko odeslat, něco jsem si uvědomil, stále jsem byla schopná se plně projevit, být přítomná, angažovaná a velkorysá. Moje kompetence v práci nikdy nebyly problémem, bylo potřeba změnit to. Kam jsem toto úsilí vynakládal? Pro jednou moje energie směřovala k někomu, kdo ji respektoval a chtěl se z ní učit, neji vyčerpat, zavřel jsem notebook a posadil se zpátky na postel. Venku sklo, které zachycovalo dopadající světla z lóže. Do Štědrého dne zbývalo jen pár dní, za normálních okolností bych teď byla po kolena zabořená do nákupních seznamů a časových plánů vaření. Vyřizovala telefonáty od mámy ohledně zasedacího pořádku a od Lily, jestli by měl být pozvaný i její poslední přítel, místo toho jsem seděla v tiché místnosti, na míle daleko od toho všeho, a poslouchala tlukot vlastního srdce na místě, kde mě nikdo neznal jako pracovního koně. V hlavě mi vyvstala myšlenka, jasná a pevná. Tenhle štědrý večer bude konec, poslední chvíle, kdy za sebe nechám psát příběh. Neřekla jsem to nahlas, ale ta slova se mi usadila v kostech. Jakoby čekala léta na přiznání a zavřela jsem aplikaci. Několik vteřin jsem jen zírala na tmavou obrazovku a viděla svůj vlastní odraz ve skle, moje tvář vypadala neznámě, klidněji, než jsem se cítila, nějak starší, ale neunaveně, spíš jako někdo, kdo se konečně přestal přetvařovat. V místnosti se kolem mě rozhostilo ticho. Za oknem leželo jezero tahou klidné a temné, ve vodě se odrážela slabá světla vzdálených domů. Sníh venku zhůstl, měkké vločky se snášely ve stálých vlnách, někde na druhé straně té dálky stála moje rodina na chodbě, držela v ruce telefony a poprvé se viděla mýma očima. Lehl jsem si na postel a zíral do stropu. Srdce mi rychle tlouklo, ale nebyla to ta zběsilá panika, kterou jsem cítila, když byl nějaký účet po splatnosti nebo se na mě někdo z rodiny zlobil. Tohle bylo jiné, tohle bylo moje tělo, které se přizpůsobovalo šoku z toho, že dělám něco, co jsem nikdy předtím nedělala. Říct ne. Držet si hranice. Nechat je pocítit nepohodlí. Místo abych ho tlumila vlastní kůží, nevěděla jsem, jak dlouho jsem tam ležela, než se mě znovu zmocnila zvědavost. Nakonec jsem se posadila, sáhla po telefonu a znovu otevřela aplikaci Ring. Kanál se znovu probral k životu. Stále byli na chodbě. Máma se teď procházela, jednu ruku měla přitisknutou na čele, druhou svírala telefon. Táta stál strnule u dveří. Čelist měl sevřenou tak pevně, že jsem z malé kamery viděla napětí. Vila seděla na podlaze u protější stěny a listovala telefonem, jako by hledala odpovědi na displeji, a ne v sobě. Jejich hlasy se vznášely ve zvuku, ale zřetelně. Máma mluvila rychle, slova se převalovala jedno přes druhé. Pořád opakovala, že se jim někdo musel nabourat do telefonu, že jsem to video musela najít někde jinde. Trvala na tom, že musí existovat vysvětlení, které nezahrnuje jejich vinu. Jejím instinktem bylo přepsat příběh, i když se důkazy přehrávaly na obrazovkách v jejich vlastních rukou. Táta reagoval s tichým hněvem, který jsem znal až příliš dobře. Obvinoval z toho mou citlivost, neschopnost přijmout vtip, mou údajnou nevděčnost. Říkal, že všechno přeháním, že ze sebe jako obvykle dělám oběť. Bylo to až děsivé, když jsem ho slyšel překrucovat realitu se stejnou lehkostí, s jakou léta překrucoval moje rozhodnutí. Laila neustále opakovala, že to nikdy nemyslela doslova, že jí to podstrčil jasnovidec, že se jen vyvstekala, svírala telefon jako talisman. Jako by ji ten malý přístroj mohl ochránit před následky vlastních slov. Pod jejími výmluvami jsem slyšela něco jiného. Strach. Skutečný strach. Nejen ze ztráty peněz nebo podpory, ale i z toho, že ztratí člověka, který jí vždycky pomáhal tlumit život. Ruka se mi sevřela kolem vlastního telefonu. Jedna moje část čekala na náznak opravdové lítosti, něco prostého a lidského. Představovala jsem si, že uslyším mámu, jak se omlouvá, že se smála, a tátu, jak říká, že udělal chybu,
když se mnou zacházel jako s bankovním účtem. Představovala jsem si, jak Laila přiznává, že ji přemohla žárlivost a pověrčivost. Ale nic z toho nepřišlo, místo toho se jejich pozornost rychle přesunula od toho, co udělali, k tomu, co by mohli ztratit. Co když přestane platit hypotéku? Máma zašeptala, hlas měla napjatý. Už teď jsme pozadu. Táta zamumlal něco o tom, že si s bankou promluví sám, ale nejistota v jeho hlase ho prozradila. Vždycky se v takových situacích spoléhal na mou kompetentnost. Laila se zeptala, kdo zaplatí její příští sezení s médiem. A já se na okamžik skoro zasmála absurditě, že jsem tuhle obavu slyšela vyslovit nahlas, tady v téhle holé chodbě, kde se všechno hroutilo. Máma znovu vytáhla telefon a někomu zavolala. Přešla do jiného módu, který jsem poznala z let, kdy jsem ji pozorovala, jak se pohybuje po světě, bezmocný hlas matky, měkký, rozechvělý, jen tolik slz, aby zněl lítostivě, ale nestratil nad sebou kontrolu. Tomu, kdo byl na druhém konci, řekla, že se bojí, že se mi stalo něco hrozného, že neodpovídám. Že mám možná potíže. Zmínila se o nemocnicích, policii, znepokojených sousedech. Zarazilo mě, že i v této chvíli, kdy se jí nastavilo zrcadlo její vlastní krutosti. Jejím prvním instinktem bylo hrát za někoho jiného, obsadit se do role vyděšené matky a neúčastnit se ublížení. Na chvíli jsem přerušila zvuk a jen se dívala. Bez zvuku vypadala scéna jako z filmu, 3 postavy stojící pod ostrým světlem zářivek ve sváteční noci, držící kabáty a tašky určené pro oslavu, která už neexistovala. V jejich tvářích se zračil chladný hněv a nedůvěra, za nimi zůstávaly nehybně zavřené dveře mého bytu, od kterého už neměli klíče. Přistihla jsem se, že si vzpomínám na Vánoce svého dětství, na léta předtím, než začaly chybět peníze a začala se hromadit zášť. Vzpomínala jsem, jak jsem se probouzela z vůní z kořicových rohlíčků a za zvuku sváteční hudby, která hrála ze starého sterea. Vzpomínal jsem, jak jsem v televizi sledoval ostatní děti, jak se shromažďují kolem stromečků. Zatímco rodiče se na ně usmívají a objímají je, vzpomněl jsem si, jak jsem si slíbil, že až vyrostu, budu pracovat tak tvrdě, abych mohl takové svátky dopřát své rodině. Ten slib jsem rok co rok plnil, pravdou bylo, že jsem se snažila koupit si jejich verzi, kterou jsem chtěla. Milujícího tátu, vděčnou mámu, podporující sestru. Vkládal jsem peníze, čas a úsilí do vize, která nikdy neexistovala. Stačilo, aby se ukázali a vzali si. Na obrazovce se konečně začali pohybovat všichni 3. Máma si otřela oči a řekla, že by se měli vrátit do auta. Táta zamumlal, že si to se mnou vyřídí později. Mila se s dramatickým vyčerpáním zvedla z podlahy a postěžovala si, že celý večer je v háji a že její energie se bude napravovat. Týdny, jeden po druhém zmizely ze záběru. Chodba se vyprázdnila. Ticho, které následovalo, působilo čistě. Chvíli jsem tam seděla, telefon mi stěžkl v ruce, cítila jsem, jak se mi staré zvyky snaží drápat zpátky do myšlenek, drobné šepoty, které mi připomínaly, že pro mě kdysi svým nedokonalým způsobem udělali pár dobrých věcí, že jsou pořád moje rodina, že by to mohlo být nedorozumění, kdybych si o tom promluvila, ale pak jsem si vzpomněla na zvuk jejich smíchu, když mi říkali pracovní kůň. Na to, jak táta na tom videu zvedl skleničku a připil si na můj bonus, jako by jim standardně patřil, na to, jak Laila říkala, že si přeje, abych zmizel, a z celého srdce odcházela s tím, že se její život zlepší ve chvíli, kdy z něj vystoupím. Vzpomněl jsem si, jak naproti mě seděla Marina, tichá a vyrovnaná, a říkala, že to, co jsem viděl, nebyla láska. Vypnula jsem aplikaci vyzvánění a položila telefon na noční stolek. Místnost mi bez jejich obrazů na displeji připadala jemnější, jako by ze vzduchu spadlo závaží samo o sobě. Přešla jsem k oknu a přitiskla ruku na studené sklo. Dole pokrýval sníh pozemek chaty v měkkých křivkách, stíral ostré hrany a stopy. Několik hostů se procházelo mezi budovami, jejich smích byl slabý, ale upřímný. Uvnitř dalších pokojů zářily teplé lampy, pohybovaly se siluety. Lidé žili své vlastní životy,
aniž bych je musel zdržovat. Přemýšlela jsem o tom, jak bude vypadat zítřek pro mou rodinu. Probudili by se o Vánocích ráno v domě, jehož účty jsem už neplatil, s náklaďákem, jehož splátka už nebyla tiše pokryta, a s dcerou, která konečně vystoupila z neviditelného jha, které jí uvázali na ramena. Museli by se rozhodnout, jestli se na to video znovu podívají a uvidí se jasně, nebo ho pohřbí pod jiným příběhem. Tato volba už nebyla v mé kompetenci. Poprvé jsem si dovolil představit si, jaké by mohlo být moje vlastní vánoční ráno. Probudit se ne na budík, rozvrh nebo seznam povinností, ale do ticha. Možná se před snídaní projdu podél jezera, možná budu sedět u velkého krbu v hale s knihou a šálkem kávy, sledovat praskání ohně a nechat teplo nasáknout do rukou, které byly vždycky zaměstnané děláním věcí pro jiné lidi. Možná bych nedělala vůbec nic, hodiny na nočním stolku se blížily k půlnoci. Oči jsem měla těžké, ale mysl podivně jasnou. Převlékla jsem se do měkkého pyžama, umyla si obličej a vklouzla pod tlustou přikrývku. Povlečení bylo nejprve chladné, pak se kolem mě zahřálo, ležela jsem ve tmě a poslouchala vzdálené hučení topení a tiché hvízdání obilí, vítr narážel do okna, myslela jsem na malou Brooklyn, na holčičku, která zůstávala vzhůru dlouho do noci a balila dárky, které si koupila za hlídání. Peníze na teenagerku, která dostala svou první práci v obchodě s potravinami a polovinu výplaty odevzdávala rodičům, aniž by se jí na to někdo ptal. Mladá žena, která pracovala na přesčasové směny, která vynechávala dovolené, která znovu a znovu rušila své vlastní plány, aby se postarala o všechny ostatní. Zašeptala jsem jí tichou omluvu, ne za to, co jsem právě udělala, ale za to, že jsem s tím tak dlouho čekala. Tenhle štědrý večer měl konec, ale bylo v něm i něco jiného. Byl to slabý obrys nového začátku, nakreslený ve tmě. S tou myšlenkou se mé tělo konečně uvolnilo, dýchání se mi zpomalilo a poprvé po mnoha letech jsem na štědrý den usnul, aniž bych přemýšlel, kdo mě bude v noci potřebovat, uprostřed noci. Když přišlo ráno, pomalu pronikalo do místnosti, tenký pramínek bledého zlata přes strop. Chvíli jsem ležela bez hnutí a nechala teplo, aby se mi usadilo na tváři. Žádný poplach na kuchyňské lince nečekal, žádný seznam pochůzek. Žádný telefon vibrující na nočním stolku. Jen ticho, takové, které je zasloužené. Konečně jsem se posadila, protáhla se a přešla k oknu. Svět venku pokrývala čerstvá vrstva sněhu, hladká a nedotčená. Jezero se pod ranním světlem slabě třpitilo, sklovitě stříbřitě modré, dlouho jsem se na něj dívala a můj dech zamlžoval sklo, pak jsem sáhla po telefonu. Na displeji se rozsvítila oznámení, zmeškané hovory, hlasové zprávy. SMSky od čísel, která jsem znal nazpaměť už desítky let, necítila jsem strach ani hrůzu, jen slabou zvědavost. Jako by ty zprávy patřily životu, který mi už mizel z rukou. Dala jsem telefon na hlasitý odposlech a pustila si první hlasovou zprávu, zatímco jsem si vařila kávu. Ozval se mámin hlas, ostrý a spanikařený. Brooklyn, zavolej mi zpátky. Něco je špatně s hypotékou. Prý je po splatnosti a hrozí poplatek z prodlení. Tvůj otec zuří a já nevím, co jim mám říct, musíš to vyřešit ještě dnes. Naprav to. Stále stejná slova. Nalila jsem si do hrnku kávu, jejíž sytá vůně naplnila místnost, zatímco jsem poslouchala druhou zprávu, tentokrát máma zněla ještě napjatěji. Banka říkala, že automatická platba byla zrušena. Udělala si to? Byla to chyba? Prosím, okamžitě mi zavolej. Nebyla otázka, proč jsem cítila potřebu to zrušit. Pouze požadavek na obnovení světa, na který měla podle svého přesvědčení nárok. Další hlasová zpráva byla od táty. Jeho hlas byl přiškrcený a ledový. Platba za kamion se vrátila. Dnes ráno v 8 mi volali z prodejny. Říkali, že pokud se to nevyřeší, zabaví mi ho. Cože, zeptala se. Zavolej jim. A zavolej mi, až skončíš.
Pomalu jsem se napila kávy a nechala si v hrudi usadit teplo. Dnes ráno chutnala jinak. Nebo možná chutnala mě, následovala 4. hlasová zpráva. Zase máma. Tentokrát se jí hlas v krajích lámal. Tátovi odtáhli auto. Přijeli přímo na příjezdovou cestu a odvezli ho. Je bez sebe. Nemůžu se s tím vyrovnat. Kde jsi? Přešla jsem k malému balkonu připojenému k mému pokoji, vyšla ven a nechala na sebe působit svěží vzduch. Chlad byl osvěžující, ale nekrutý. Díky němu jsem se cítila tak bdělá, jako už léta ne. Volně jsem držela telefon v ruce, zatímco se přehrávala další hlasová zpráva. Byla to Laila. Mluvila šeptavým, zběsilým tónem, který používala, když měla pocit, že jí vesmír dluží lepší výsledky. Všechno kazíš, můj duchovní rádce říkal, že temná energie krouží kolem naší rodiny, protože někdo zatajuje svou roli. Říkala, že někdo narušuje posvátné spojení. Brooklyn, odpověz mi, abychom to mohli napravit. Nemohu se pohnout kupředu, dokud se nesrovnáš. Vyrovnejte se. Tiše jsem se zasmála, dech se ve studeném vzduchu změnil v mlhu. Celé roky jsem se ohýbala do tvarů, které mohly přijmout. Přizpůsobení bylo první věcí, kterou jsem udělala ve chvíli, kdy jsem odešla, vrátila jsem se dovnitř a položila telefon na stůl. Zatímco jsem se oblékala, nechala jsem zbytek hlasových zpráv v tichosti nashromáždit. Silné ponožky. Teplý kabát. Pletená čepice, kterou jsem si koupila na poslední chvíli na letišti, pak jsem se šla dolů do restaurace v chatě, kde se podávala snídaně s výhledem na jezero. Jídelna voněla čerstvým chlebem a javorovým sirupem. Vzala jsem si stůl u okna a objednala si palačinky a ovoce, když přinesli talíř, z něhož jemně stoupala pára. Uvědomila jsem si, že si nepamatuji, kdy jsem naposledy seděla u jídla bez nich. Multitasking, aniž by vedle mě bzučel telefon s něčími prioritami, otevřela jsem poslední hlasovou zprávu až po několika prvních soustech. Byla to opět máma. Ale tentokrát byl její hlas jiný. Menší. Roztřepaný. Brooklyn, prosím. Prosím tě. Zavolej mi. Nechápu, co se děje. Neodmítej mě takhle. Nemůžeš jen tak zmizet. Jsi moje dcera, jsi stále moje dcera. Poslední otázka visela ve vzduchu ještě dlouho poté, co zpráva skončila. Jsem stále její dcera. Podívala jsem se na jezero. Na hladině se v jemných vlnkách mihotalo jedno světlo. Někde za mnou se ostatní hosté smáli u snídaně, hráli si na lyžařské dny nebo dlouhé výlety, život kolem mě pokračoval, nezatížený otázkami ve tvaru řetězů, vzpomněl jsem si na video. Táta mi říkal pracovní kůň. Máma se tiše smála na můj účet. Laila si nahlas přála, aby jí moje nepřítomnost usnadnila život. Byla jsem stále jejich dcera, nebo jsem byla jen lešením, které drželo zdi jejich životů. Palačinky se mi rozpouštěly na jazyku, když jsem si znovu přehrávala hlasovou zprávu, ne proto, že bych ji potřebovala slyšet, ale protože jsem chtěla zjistit, jestli se ve mně neprobudil nějaký starý instinkt. Žádný se neozval, bez váhání jsem zprávu smazala, ne proto, že bych jí chtěla ublížit, ale protože odpovědět na ni by znamenalo přijmout verzi sebe sama, která mi už neseděla. Pomalu jsem dojedla snídani a vychutnávala si každé sousto. Poté jsem vyšla ven na břeh jezera. Boty mi křupaly v čerstvém sněhu. Chlad mě štípal do tváří a s každým nádechem se mi rozšiřovaly plíce, svět mi připadal větší tak, jak předtím nebyl. Nebo jsem se možná tak dlouho zmenšovala, že mi všechno ostatní připadalo obrovské. Sedla jsem si na lavičku naproti vodě. Po hladině se proháněla hrstka kachen a zanechávala za sebou vlnky ve tvaru písmene F. U chaty se smálo několik dětí a balilo s nich do neohrabaných tvarů, pozoroval jsem je a vzpomínal na dobu, kdy vánoční ráno znamenalo něco prostého. Koko, nové pyžamo. Otcův smích předtím,
než se zostřil hořkostí. Možná to byla ta nejtěžší pravda, kterou bylo třeba přijmout. Že můžete někoho milovat a přesto od něj odejít. Že můžete být něčí dcerou a přesto odmítnout být jeho obětí. Znovu mi zazvonil telefon, ale nesáhla jsem po něm. Ten zvuk mi připadal jako vzdálená ozvěna ze starého života. Místo toho jsem se nechala unášet očima po jezeře. Sníh lehce padal a zjemňoval vše, čeho se dotkl. Cítila jsem, že i ve mně něco změklo. Ne vůči nim, ale vůči sobě. Když jsem konečně vstal a odhrnul si sníh z kabátu, cítil jsem se lehčí. Ne proto, že by zmizely následky. Byly skutečné a teprve začínaly. Ale proto, že už jsem tu tíhu nemusela nést já. Když jsem se vracel k chatě, vítr mi nadzvedával konce šály. Chlad mě štípal do tváří, ale zároveň ve mně probouzel něco teplého, něco stálého. Poprvé se jejich svět rozpadal, aniž bych ho držela pohromadě. A já necítila nic než klid. Ten pocit se mnou přetrvával několik následujících dní, hřejivý a tichý, jako malé světýlko, které jsem držela v dlaních. Můj čas u jezera tahou vklouzl do jemného rytmu. Rána u vody, odpoledne čtení u ohně v chatě, večery, kdy jsem pomalu jedl večeři a nechal svou mysl bloudit, aniž by mě na druhé straně jídla čekala jediná povinnost. Ale čas se nezastaví, ani když si to přejete. Moje schválené volno od FinEdge mělo jasné datum konce a já si slíbil, že se do práce vrátím s jinou páteří, než jakou jsem používal doma. Když se přiblížilo datum mého návratu, zarezervoval jsem si letenku zpět do Denveru a s klidným okem jsem se odhlásil z chaty, což by mě před měsícem ani ve snu nenapadlo. V letadle jsem si zapnul telefon a prolistoval několik nových hlasových zpráv, aniž bych, při stisknutí tlačítka přehrát, mě zaujal jeden přepis. Máma říkala, že teta Meredith si myslí, že by mě měla přijít najít osobně. Při té představě se mi na chvíli zkroutil žaludek. Pak se uklidnil. Samozřejmě, že by někoho poslali. Bylo jednodušší poslat vyslance, než se podívat do zrcadla sama. Nechala jsem zprávu ležet nepřečtenou. Ráno, když jsem se vrátil do kanceláře, byla v Denveru krutá zima. Nebe bylo tvrdé, bledě modré, a když jsem vyjížděl do podzemní garáže pod budovou s ploutvemi, dech se mi zatajil před očima. Betonové stěny a tlumená světla působily podivně uklidňujícím dojmem. Předvídatelné. Místo, kde jsem znal pravidla, zastavila jsem na svém obvyklém místě a vypnula motor. Chvíli jsem seděl s rukama opřenýma o volant a poslouchal tikot chladnoucího motoru. Telefon v mé tašce tiše bzučel, ale já ho ignoroval. Chystal jsem se nahoru podepsat několik dokumentů z oblasti lidských zdrojů, které by formalizovaly osobní volno, které jsem si vzal. To všechno nebyly žádné okliky, když jsem konečně otevřela dveře auta. Ozvěna mých bot na podlaze garáže zněla příliš hlasitě. Přehodila jsem si tašku přes rameno a zamířila k výtahovému břehu. V polovině cesty uviděla jsem tetu Meredith, máminu starší sestru, jak se opírá o betonový sloup u výtahů, zabalená v těžkém vlněném kabátě barvy tmavého vína. Vlasy měla jako vždy dokonale upravené. Pečlivý stříbrný drdol, který jakoby se nikdy nepohnul, oběma rukama si držela kabelku u těla, ruce v rukavicích, postoj strnulý. Nevypadala jako někdo, kdo se omylem ocitl v podzemní garáži. Vypadala jako někdo, kdo nastražil léčku. Když mě uviděla, narovnala se. Brooklyn. Její hlas se v chladném vzduchu nesl lehce. Byla v něm směs úlevy a obvinění, kterou jsem poznal až příliš dobře. Zastavila jsem se pár metrů od ní a udržovala si dostatečný odstup, abych se necítila zahnaná do kouta. Teto Meredith, řekla jsem co nejneutrálnějším tónem. Co tady děláš? Trochu se napjatě zasmála, takovým tím smíchem, který se ozývá když se chystá někoho poučovat. Tvoje matka je bez sebe, řekla. Řekla mi, že jsi zmizel. Je si jistá, že se stalo něco hrozného. Řekla jsem jí, že si s tebou přijdu promluvit, abych zjistila, co se děje. Nechala jsem ta slova, aby se ve mně rozplynula. Moje staré já by jí spěchalo uklidnit,
Slíbit jí, že jsem v pořádku a že má mě okamžitě zavolám, uklidním její paniku, uklidím ten citový zmatek. Moje nové já se jen dívalo. Jsem v pořádku, řekla jsem. Měla jsem pauzu. To je všechno. Její oči se mírně zúžily, jak studovala můj obličej. Neodpovídáš na telefonáty své matky, otce ani sestry. To je pravda. Trochu zavrtěla hlavou. Tohle se ti nepodobá, Brooklyn. Není to správné. Cítila jsem, jak se mi stáhla čelist, pak jsem ji vědomě uvolnila. Možná je mi to podobnější, než si myslíš, řekla jsem tiše, ignorovala to. Tvoje matka mi řekla o těch oznámeních o hypotéce, pokračovala, a o tom náklaďáku. A o Lile. Říkala, že si je odřízl. Jen tak. Těsně před zimou. Její tón se zostřil. Jak si to mohl udělat, v bance už se mluví o tom, že tvým rodičům táhne na 60. Nemůžou začít znovu. Tíha jejího pohledu se na mě přitiskla jako ruka. Pečlivě jsem volil slova. Já nejsem ten, kdo přestal platit jejich účty, řekla jsem. Já jsem ten, kdo je v první řadě platil. Celé roky. Nikdy jsem za to nebyl zodpovědný. Ústa se jí stáhla. Ale no tak, řekla. Rodiny si navzájem pomáhají. To je to, co děláme. Tvoji rodiče pro tebe dělali všechno, když jsi byl malý. Tvůj otec se nadřel do úmoru. Vaše matka se kvůli vám, děti, vzdala svých snů, teď vás potřebují a vy se chováte, jako by to byli cizí lidé. Cože, zeptal jsem se, hlavou mi probleskly vzpomínky. Táta seděl na gauči, unavený a odtažitý. Máma brečící v kuchyni kvůli penězům, zatímco já ve 12 letech mila nádobí, teta Meredith, která mi v pubertě říkala, že nemám odmlouvat, že problémy dospělých nejsou moje věc. I když mi těch problémů předávali k řešení čím dál víc. Neříkám, že pro mě nikdy nic neudělali, odpověděla jsem. Říkám, že jsem jejich rozhodnutí 8 let nesla na svých zádech. Zaplatil jsem za jejich dům. Zaplatil jsem za ten náklaďák. Zaplatil jsem za Lili na duchovní dobrodružství. A oni stáli ve svém obývacím pokoji a smáli se tomu, jak jsem tam byl, pracovitá teta Meredith se jen lehce zachvěla. Tak ty jsi to viděla, zašeptala. Samozřejmě, že to věděla. Samozřejmě, že jí máma zavolala hned, jak se video dostalo na internet. Viděla, řekla jsem, a slyšela jsem, jak Laila říká, že si přeje, abych zmizela. To si slyšela taky, že jo? Neodpověděla. Místo toho narovnala ramena a posunula taktiku, hlas jí změkl způsobem, který neodpovídal tvrdosti v jejich očích. Tvoje matka není dokonalá, řekla. Ani tvůj otec není dokonalý. Nikdo z nás není, říkáme věci, které nemyslíme vážně, když jsme frustrovaní. To, že je takhle vytočíme. Brooklyne, budeš toho litovat. Jestli se něco stane, budeš toho litovat, jestli tuhle zimu nepřežijí, jestli jim někdo sebere dům, jestli na ně dolehne stres, tady to bylo. Obraz, který chtěla namalovat. Nemých rodičů jako dospělých a svéprávných lidí, kteří učinili nezodpovědná rozhodnutí, ale jako křehkých obětí, jejichž blaho závisí výhradně na mé ochotě se dál obětovat. Vzpomněla jsem si na doktora Henryho Calavaje, mého terapeuta, který mi před lety klidným hlasem říkal, že jsem byla parentifikována, že jsem se stala citově zodpovědnou za lidi, kteří měli být zodpovědní sami za sebe. Tehdy jsem tu myšlenku napůl odmítla. Teď to ve mně zaznělo jako zvon, pevně jsem se na tetu Meredith podívala. Jestli se něco stane, protože si sami nezaplatili účty, je to jejich vina, řekla jsem. Ne na mě. Já tu nejsem rodič. Jsem jejich dcera. Tou jsem měla být celou dobu. Udiveně na mě zírala, jako by mi narostla další hlava. Zkusila ještě jeden úhel pohledu. Co tomu řeknou lidé, zašeptala. Až zjistí.
že si nechala své stárnoucí rodiče takhle bojovat, co si pomyslí naše rodina. Naši přátelé z kostela, sousedé. Skoro jsem se usmál, i když v tom nebyla žádná radost. Teto Meredith, řekla jsem tiše, to zní jako tvoje starost, ne moje. Už příliš dlouho jsem žila svůj život jako kampaň pro styk s veřejností pro ně. Dlouho jsem s tím skončila, oči se jí rozšířily. Jsi krutá, řekla. Tohle není tvoje věc. Ta lože, nebo ta Lilina kamarádka, nebo ten tvůj terapeut ti do hlavy nasadili myšlenky. Je to sobecké, ale musíš se vzpamatovat, ta slova mohla kdysi dopadnout jako rány. Teď místo toho dopadla někam k mým nohám. Nikdo mě nenaučil být sobec, řekla jsem. Konečně jsem se naučila přestat pálit svůj vlastní život, abych zahřála všechny ostatní. Na chvíli bylo jediným zvukem v garáži hučení ventilátoru a slabá ozvěna zavírání dveří auta v dálce. Její výraz stvrdl. Tak to je tedy ono, řekla. Necháte banku, aby si ten dům vzala. Necháš svého otce přijít o auto. Necháš svou sestru, aby se zhroutila. A ty prostě odejdeš. To je to, co mi říkáš. Udržel jsem její pohled. Nechám je čelit následkům jejich vlastních rozhodnutí, odpověděla jsem. Nebudu je dál chránit před realitou na úkor svého duševního zdraví nebo své budoucnosti. Pomalu zavrtěla hlavou. V jejich rysech se pečlivě rozprostřelo zklamání. Jednou toho budeš litovat, řekla, až budou pryč. Až budeš stát nad hrobem, až už nebudeš mít žádnou šanci to napravit. Obraz, který vykreslila, ve mně zatahal za starý reflex, strach z trvalé ztráty, z neodpustitelných chyb. Na okamžik se mi sevřelo hrdlo, pak jsem si znovu vzpomněla na to video, na 3 lidi, kteří mě měli, živého, velkorysého a ochotného, a přesto se rozhodli mě za mými zády strhnout, nadechla jsem se a vydechla. Pokud chtěli mou lásku, měli s ní zacházet jako s něčím vzácným, když ji měli, řekla jsem si, ne jako se zdrojem, který mohou vysát a vysmát se mu. Nebudu dál vyměňovat svůj život za jejich pohodlí, její tvář zrudla směsicí hněvu a nedůvěry. Děláš hroznou chybu. Možná, řekl jsem, ale bude to moje chyba, ne jejich. Potom jsem ji obešel a zamířil k výtahu. Srdce mi tlouklo o něco rychleji, ale nohy mi nezakolísaly, teta Meredith se otočila na místě, kde stála. Brooklyne, zavolala za mnou. Neopovažuj se takhle zavěsit do své rodiny. Stiskla jsem tlačítko výtahu a ucítila lehké vibrace, jak kabina klesala. Naposledy jsem se k ní otočila. Nezavěsím, řekla jsem tiše. Jen konečně pokládám telefon. Dveře výtahu se otevřely. Vstoupil jsem dovnitř a ovanulo mě zářivkové světlo. Zůstala stát jako přikovaná k betonu a zírala na mě, jako by ženu před sebou nepoznávala. Těsně předtím, než se dveře zavřely, jsem řekla poslední věc, kterou jsem potřebovala říct. Už nejsem zodpovědná za jejich rozhodnutí, otevřela ústa, ale jakákoliv slova, která se na mě chystala vychrlit, byla utnuta. Když se dveře setkaly, uprostřed, a zavřely se, když výtah začal stoupat, cítila jsem vibrace skrz boty až do nohou. Fyzický pocit, že se vzdaluji od něčeho, co mě příliš dlouho drželo na místě. Poprvé jsem nechal ticho na své straně, aniž bych spěchal, abych ho zaplnil. Když se otevřely dveře na fineč podlaze, vyvanula z nich známá kancelářská vůně kávy a inkoustu z tiskárny, prošla jsem tichou chodbou, podepsala poslední papíry z personálního oddělení, odpověděla na několik pracovních e-mailů a udržovala klidnou mysl. Na telefon jsem se už nepodívala. Ani jednou, pozdě odpoledne už jsem byla zpátky na letišti s jednosměrnou letenkou do Rena v ruce. Nepřemýšlela jsem o tom, prostě jsem věděla, že život, který jsem potřebovala, na mě čeká někde u jezera Tahou, v takovém klidu, který člověku dovolí vypěstovat si novou kůži. O týden později jsem podepsal nájemní smlouvu na malý městský dům v Nevada County. Nacházel se jen pár kilometrů od jezera.
Zastrčený v řadě skromných domků s borovicemi mírně se sklánějícími nad hlavou, měl úzký cihlový chodníček, malý balkon v patře a malý kousek oploceného dvorku, kde by jednou mohla být zahrada, pokud se ji někdy naučím pěstovat. Když jsem poprvé odemkla vchodové dveře, prostor byl prázdný, ale plný možností. Bledé stěny, dřevěné podlahy. Jediné závěsné světlo, které se lehce pohupovalo od vzduchu, který jsem dveřmi vpustila dovnitř, stála jsem ve vchodu s kufrem vedle sebe a naslouchala tichu. Skutečnému tichu. Ne takové, které čeká, až ho někdo přeruší. Ten první večer jsem strávila na podlaze obývacího pokoje, se skříženýma nohama, a jedla thajské jídlo s sebou z papírové nádoby. Město bylo v zimě tiché, ale venku na silnici občas projížděla auta a jejich světla se otírala o stěny jako jemní, přátelští duchové. Pomalu jsem ukusovala a nechávala do sebe nasávat teplo kary, to ticho bylo zpočátku tak zvláštní, že mi připadalo skoro hlasité. Během několika následujících dní jsem si dům zařizovala kousek po kousku. Malý dřevěný jídelní stůl se 2 židlemi místo 6. Měkký šedý gauč, který nemusel vydržet rodinné sešlosti, lampu s teplým jantarovým světlem, díky kterému se večer cítil bezpečně. Na zeď jsem pověsila zarámovaný výtisk jezera Tahou a na pult jsem postavila misku, ve které se ráno shromažďovalo sluneční světlo. Každé rozhodnutí bylo na mě, ne na základě rozpočtu napjatého výběrem někoho jiného nebo na základě potřeby udělat dojem či se přizpůsobit. Bylo to jen moje rozhodnutí. Fineč bez mrknutí oka schválil mou žádost o hybridní práci. Nate Caro mi poslal krátký vzkaz, ve kterém mi poblahopřál k dalšímu vysoce úspěšnému čtvrtletí a dal jasně najevo, že na mém umístění záleží mnohem méně než na mých výsledcích. Poprvé jsem měl pocit, že moje práce slouží mému životu, místo aby ho pohlcovala. Postavila jsem si malý stůl u okna v patře a rozmístila na něm notebook, plánovač a malou rostlinu, kterou jsem si impulzivně koupila v místním obchodě. Některá rána jsem pracovala se svetrem omotaným kolem ramen, venku se na stromech stále držela údolní mlha. O přestávce jsem vyšla na balkon a pozorovala ptáky poskakující podél zábradlí. Připadalo mi to skoro dekadentní, ten tichý rytmus, ale uzdravování neprobíhá v přímých liniích. Starý svět se mě stále pokoušel táhnout zpátky. První hlasová zpráva přišla od Lily 2 dny poté, co jsem se nastěhovala. Uviděl jsem na obrazovce její jméno, bez emocí jsem na něj zíral a nechal ho přehodit do hlasové schránky. Když jsem si ji později poslechl, její hlas byl zastřený a zběsilý. Věštkyně říkala, jestli se brzy nevrátíš domů, všechno se zhroutí. Řekl, tvoje energie rozbíjí náš dům. Prosím, musíš se vrátit před dalším měsíčním cyklem. Nic není v pořádku. Nic z toho není v pořádku. Její slova na konci přešla ve skučení, zvuk, který by mě kdysi poslal rovnou k ní. Teď mě omyl jako studená voda. Povzbudil a projasnil. Jednou jsem si je přehrál, ne abych cítil vinu, ale abych pochopil, jak velkou část života jsem strávil tím, že jsem reagoval na její strach, jako by to byl fakt. Pak jsem ji smazala. Další hlasová zpráva přišla následujícího rána, státova čísla, ale nevyslechla jsem si ji. Smazal jsem ho dřív, než se náhled stihl načíst. Poté jsem vstoupil do nastavení a začal jejich čísla jedno po druhém blokovat. Máma, táta, Laila, dokonce i teta Meredith. Pokaždé se ozvalo tiché cvaknutí. Zavírající se dveře. Nebyl to vztek, byl to klid. Další den přišla jiná zpráva. Chloe z práce si vyžádala videohovor. Takový, který byl označen jako naléhavý. Když jsem odpověděl, obrazovku zaplnila její tvář, úzkostná a bledá, omluvila se, že mě obtěžuje mimo pracovní dobu, a pak se zapotácela. Její slova, až nakonec přiznala, že její rodina požádala o několik $1000 na pokrytí toho, co nazývala dočasným neúspěchem. Čím víc mluvila, tím bylo jasnější, že balancuje na stejné hraně, na které jsem léta žil já. Poslouchal jsem, opravdu jsem poslouchal.
Nakonec jsem se zeptal, co by se stalo, kdybys řekla ne. Ne, odpověděla jsem, zamrkala na mě, jako by ta otázka sama o sobě představovala zvláštní předmět, který nikdy předtím nedržela v ruce. Řekli by, že mi na nich nezáleží, zašeptala. Řekli by, že jsem sobecká. Hrdlo se mi stáhlo, ne bolestí, ale poznáním. A pak jsem řekl něco, co jsem ještě nikdy nikomu neřekl. Být dcerou neznamená financovat, že někdo jiný popírá vlastní odpovědnost. Oči se jí naplnily slzami. Zakryla si ústa a přikývla. Chvíli jsme ani jedna z nás nepromluvili. Nechávala v sobě něco usadit stejně jako kdysi já, když hovor skončil, otřela si oči a dokázala se mírně usmát. Děkuji. Už si nepřipadám jako blázen. Poté jsem se posadila na židli v kanceláři a zadívala se z okna. Kdesi v nevadském okrese začínal tát sníh kolem úpatí stromů a odhaloval kousky země, malé posuny, tiché. Ale přesto skutečné, můj vlastní život mi připadal podobný, země se ukazovala tam, kde vždycky byl sníh. Toho odpoledne, když jsem si kontrolovala e-mail, sedělo potvrzení v horní části mé schránky. Vaše rezervace do Florencie v dubnu je potvrzena. Dvakrát jsem si přečetla předmět a v dutině hrudní se mi zatajil dech, před 6 lety jsem tu cestu plánovala. Šetřila jsem, zkoumala, mapovala muzea, která jsem chtěla vidět, dokonce jsem se naučila základní italské fráze, pak máma přišla o práci. Laila potřebovala další dávku psychického poradenství a tátovi se rozbilo auto. A tak se sen vrátil na poličku. Úhledná složka v šuplíku s nápisem jednou, teď jednou, mám datum odjezdu. Kliknu na otevřený e-mail. Podrobnosti o letu. Itinerář. Malý vzkaz od cestovní kanceláře s přáním krásné cesty. Dlouho jsem seděla a zírala na obrazovku. Ta představa mi připadala téměř neskutečná, já. Procházka ulicemi lemovanými staletým kamenem. Já. Popíjení espressa v kavárně ve Florencii. Aniž by mi někdo zavolal, jestli můžu zaplatit účet. Nebo vyřešit krizi. Já. Existovat sám pro sebe, oči mě nečekaně štípaly, ale slzy se nedostavily. Spočívaly tam, teplé a stálé. Nesmutek. Ani radost. Jen jakási tichá nedůvěra, že by se můj život mohl rozšířit za své staré hranice. Vstala jsem a přešla k malému jídelnímu stolu, který jsem sama sestavila. Dřevo se v pozdně odpoledním světle jemně lesklo. Přejela jsem prsty po hladkém okraji. Tohle bylo moje. Tohle bylo moje, venku se obloha zbarvila do tmavě modré. Skrz větve vysokých borovic slabě prosvítalo několik ranních hvězd. Přistoupila jsem k oknu a lehce se opřela čelem o sklo. Poprvé v životě jsem si nevybrala domov z povinnosti, z pohodlnosti nebo ze strachu, že někoho zklamu. Vybrala jsem si ho, protože mi připadal správný, protože mi dával prostor k dýchání, protože pohled z okna mi uvolňoval srdce o centimetr. A jak jsem tam tak stála a pozorovala, jak se usazuje večer, pochopila jsem něco, co jsem nikdy předtím nechápala. Život nezačíná, když si ostatní lidé konečně všimnou vaší hodnoty, začíná ve chvíli, kdy se rozhodnete, že si zasloužíte život, který si stále představujete. Venku se o větve otíral jemný vítr. Několik jehličí poklepalo na okno jako konečky prstů. Zavřela jsem oči a nechala se pohltit tichem. Bylo to nejbližší svobodě, co jsem kdy poznala, uplynuly týdny a ten pocit nezmizel. Prohluboval se jako kořeny zapuštěné do země. Zima položila na nevadský okres měkkou přikrývku, borovice před mým městským domem se pohnuly pod tíhou sněhu a někdy brzy ráno, když slunce proklouzlo větvemi přesně tak, jak mělo, jsem měla pocit, že celý svět zadržel dech spolu se mnou. Jednou pozdě odpoledne jsem seděla ve svém malém obývacím pokoji s hrnkem čaje a pozorovala, jak se světlo ztrácí nad stromy. Dům ještě slabě voněl čerstvou barvou a novým nábytkem. Tou hřejivou směsí možností a dřeva na stolku ležel otevřený můj notebook.
Pracovní e-maily byly vyřízené. Potvrzení o cestě úhledně uložená ve složce, kterou jsem pojmenovala konečně Itálie. V rohu obrazovky se objevilo upozornění. Nový e-mail. Téměř jsem ho ignorovala. Pak jsem uviděla odesílatele. Kapitán Ross, požární stanice 12. Klikla jsem na něj a otevřela ho. Jeho zpráva byla jednoduchá, ale plná vřelosti. Znovu mi děkoval za štědrovečerní večeři, která nečekaně dorazila na stanici. Psal o tom, že jeho posádka měla naplánovanou práci přes svátky, daleko od vlastních rodin, a že jídlo ze stravy mu připadalo jako malý zázrak. Říkal, že zpočátku nevěděli, kdo jim ji poslal, jenže si na ně někdo vzpomněl. Když se jim to nakonec podařilo vypátrat prostřednictvím cateringové společnosti, řekl, chtěli, abych věděl, že jídlo vydrželo celou noční směnu. Že se u stolu smáli a vyprávěli si příběhy, že se stanice na několik hodin necítila jako pracoviště, ale spíš jako domov. Pomalu jsem si tu větu přečetl znovu a v hrudi jsem pocítil napětí, které jsem nečekal. Celé ty roky jsem se vylévala pro lidi, kteří si toho nevážili, a přesto jediný čin přesměrovaný na správné místo rozkvetl v něco laskavého a opravdového. Zarazilo mě, že stejné peníze, stejné úsilí přinesly za jediný večer více vděčnosti od cizích lidí, než mi moje rodina projevila za 8 let. Napsal jsem krátkou odpověď, ve které jsem mu poděkoval za jeho službu a sdělil mu, že jeho e-mail pro mě znamená víc, než si myslí. Když jsem stiskl tlačítko odeslat, koutek úst mi skřivil malý úsměv. Připadalo mi, jako by mi vesmír tiše potvrzoval, že jsem se nestala chladnou ani krutou tím, že jsem se vzdálila. Jednoduše jsem přestala nalévat do bezedné studny. Později večer jsem vytáhla ze skříně v ložnici kufr a položila ho na postel. Byla to ta samá námořnická taška, kterou jsem používala na pracovních cestách a při spěšných návštěvách doma, ale tentokrát vypadala jinak. Nějak lehčí, už to nebyl symbol útěku nebo povinnosti. Byla to nádoba pro volbu. Do mé cesty do Itálie zbývalo jen pár týdnů. Nejdřív Florencie, pak vlaky do malých měst, která jsem viděla jen na fotografiích. Toskánsko, Siena. Možná jednodenní výlet do Benátek, pokud se budu cítit dobrodružně. Itinerář ležel vytištěný na mém prádelníku, ale věděla jsem, že se nechám unášet, kam budu chtít, až přijedu. Pro jednou se kolem mého časového plánu nevinul časový plán nikoho jiného. Otevřela jsem kufr a začala skládat oblečení. Pár šatů, ve kterých jsem se cítila dobře ve své kůži, pohodlné boty na toulky dlážděnými ulicemi, lehkou bundu, protože jaro v Itálii může být večer ještě chladné. Když jsem každou věc ukládala do kufru, cítila jsem, jak mě pozoruje moje mladší verze. Jejíž oči byly rozšířené něčím jako úctou. O 6 let dřív jsem se pozastavila nad jiným e-mailem s potvrzením letenky do Říma, pak jsem účet zavřela a místo toho převedla peníze na účet rodičů. Byly tam nezaplacené účty. Došlo k nečekané opravě, vždycky se něco našlo. Tentokrát jsem tu byla jen já. Na nočním stolku se rozsvítil můj telefon s displejem otočeným vzhůru. Pro jednou to nebylo číslo, které bych poznala z Aurory. Ta už byla dávno zablokovaná. V náhledu se objevila zpráva od Chloe. Konečně řekla rodině, že nemůže poslat peníze, které chtěli. Psala o tom, jak jsou naštvaní a zklamaní, a řekla jim pár krutých věcí. Pak napsala, že poprvé po několika měsících spala celou noc. Poslala jsem jí pár jednoduchých slov podpory. Řekl jsem jí, že někdy první noc, kdy se dobře vyspíme po stanovení hranice, bolí a zároveň léčí. Oba pocity jsme v sobě nějakou dobu nosili. To neznamenalo, že se rozhodla špatně. Dělalo ji to lidskou, když zpráva došla. Přepnul jsem telefon na tichý režim a nechal ho tam. Už jsem nespěchala kontrolovat každý zvuk. Poslední kousek mého starého života mi přišel poštou pár dní před odletem 20. Byla to tlustá obálka přeposlaná z mé staré denverské adresy. Uvnitř bylo oznámení od hypoteční společnosti, adresované mým rodičům, s mým jménem napsaným malým písmem na řádku,
kde kdysi stálo spoludlužník. Slova byla ostrá, po splatnosti, vyměřené penále, delikvent, bývaly časy, kdyby mě ta slova poslala do spirály i trmácel jsem se, abych všechno napravil, než se to dozví někdo v sousedství nebo v širší rodině. Teď jsem dopis položila na stůl, posadila se a klidně se na něj zadívala, s tím domem bylo spojeno mé jméno, ale můj život už ne. Vytáhl jsem pero a napsal bance krátký vzkaz, v němž jsem své jméno vyřadil z další komunikace a připomněl, že na ten úvěr už nepřispívám. Důsledky, napsal jsem, patří primárním vlastníkům. Druhý den jsem ho odeslal s pocitem tichého uvolnění, ten večer jsem uprostřed svého nového jídelního stolu zapálil svíčku. Plamen se mihotal a vrhal po místnosti měkké stíny. Dům mi teď připadal zabydlený. Přes pohovku byla přehozená deka. Pár pantoflí u dveří, stoh knih na konferenčním stolku, žádné známky chaosu, žádné hromady neotevřených účtů, které patřily někomu jinému. Seděla jsem u stolu a přemýšlela o slově pracovní kůň, o tom, jak nenuceně ho táta vyslovil, jak snadno se mu máma vysmála, jak sebevědomě si Laila přála, abych odešla, a byla si jistá, že její život rozkvete ve chvíli, kdy se mysl přestane křížit s jejich životem. Byl jsem jejich tažný kůň. To se nedalo popřít. Nesla jsem jejich tíhu, ale někde tady v té době jsem zapomněla, že jsem také sama sebou, ženou s vlastními sny a touhami, obavami a radostmi. Nikoliv postava v jejich příběhu, ale hlavní postava toho mého. To byla ta tichá revoluce, nerozhodnutí přestat platit. Nevýlet k jezeru Tahou. Ani video, které jsem poslala zpátky s těmi 2 malými slovy. Přání splněno, skutečnou revolucí byl posun v tom, jak jsem viděl sám sebe. Nestrácel jsem se. Znovu jsem se objevoval ve svém vlastním životě. Několik nocí před odletem jsem stála v obývacím pokoji se zbaleným kufrem u dveří. Oknem jsem viděla les za komplexem městských domů. Tmavé kmeny a stříbrné větve vyleptané na obloze poseté hvězdami. Na obloze se ještě místy držel sníh. Brzy zmizí, ale zatím se držel na zemi. Na stolku ležel můj laptop, stále otevřený v e-mailu kapitána Rose. Vedle něj ležel můj vytištěný itinerář do Itálie. Slyšela jsem tiché hučení topení a slabý tikot kuchyňských hodin, přešla jsem k oknu a lehce se opřela dlaní o sklo. Můj odraz se zadíval zpátky, téměř jsem v něm nepoznávala ženu, ne proto, že by se můj obličej tolik změnil, ale proto, že napětí kolem očí polevilo a neustálé napětí v čelisti se uvolnilo. Vypadala jsem jako někdo, kdo konečně přestal stát v pozadí vlastního života. V tu chvíli jsem myslela na všechny lidi, kteří stále sedí v kuchyních, jako byla ta moje, bzučí jim telefony, zvedají se hlasy rodiny, někdo jim říká, že jsou sobci, protože chtějí mít prostý kousek klidu. Někdo je nazývá pracovním koněm, příliš emocionálním, příliš citlivým, příliš velkým nebo málo velkým. Kdyby někdo z nich poslouchal, kdyby někdo z nich někdy narazil na můj příběh, věděla jsem přesně, co bych jim řekla. Pomalu jsem se nadechla a vydechla, cítila jsem, jak mi klesají ramena, nezmizel jsem ze světa. Jen jsem zmizela z role, kterou se mi snažili vnutit celých 8 let. A to byla nakonec ta nejupřímnější pomsta, jakou jsem si mohla vybrat, pokud vám někdy řekli, že jste pro vlastní rodinu příliš velcí nebo nedostateční. Vzpomeňte si na tohle. Mlčení může být moc a pravda může být tou nejhlasitější pomstou. Řekněte mi v komentářích, co pro vás znamená integrita a odkud nasloucháte.